že umřu cestou. Je 3:30 a jsem úplně v klidu, ale čím víc jsem se blížil k tomu kameni, tím víc mi přišlo, kdyby za mnou někdo šel. Kamzík. Taková myšlenka. Jsou 2 hodiny ráno a já se vydávám na svůj první vrchol na východ slunce. Jelikož nerad stávám, tak jsem zatím ještě nešel ani spát. A ještě nemůžu najít baterku, takže se může stát, že umřu cestou. Mezi přistání na benzíně, baterku jsem doma našel nějakou obyčejnou a teď jsem koupil tužkovky. A vyjíždím směr Slavče. Je 3:30, mám to kiláka půl nahoru teď. Tak, legendy o tomto vrchu praví, že nahoře by měl být skamenělý kluk, neposeda, který nechtěl dělat, tak mu řekla, podej bych ty kluku skameníš, tak skameněl. Druhá legenda praví, duch lesa a pokud nám nějaký takový kluk s kamením houkne, tak se poseru, s kamením já. Třetí legenda je, že by tam měl být zakopaný poklad. Jinak to vůbec nevypadá strašidelně a jsem úplně v klidu. Když tak je tady budu mlátit stativem. Jak všude kolem je krásná příroda. Jo, vidíte to, tamhle srnka. Jsem tam divočák. Hezký. Tak je to docela stoupání. Jsem to přecenil a podcenil. Přecenil, že jsem si vzal mikinu. Potím se, jak nechci být sprostej. A podcenil jsem to, že to stoupá docela. Tak jsem tady. Jsem tu. Vůbec jsem se asi schýzoval, ale čím víc jsem se blížil k tomu kameni, tím víc mi přišlo, kdyby za mnou někdo šel. Spousta lidí se vrací z diskoték, spousta lidí spí, moje děti spí, moje paní spí a mě zase napadla píčovina. Koukám, jak celá země vstává a připadám si jak ztracený syn. Já ten obraz dál v srdci přechovávám, nežli noc na celý kraj položí svůj stín. To jsem já, tvůj znovu nalezený syn. Jo, vidíte tu cestu? Pod mě docela adrenalin, jenom s baterkou malinkou. Kamzík. Taková horská koza. Když jsem dřív fotil krajinky, přírodu, tak jsem vždycky chodil jenom na západy slunce, protože jsem byl lenivý stávat. Ale popravdě ten východ slunce je daleko hezčí, protože lidi jsou lenivější si přistát, takže na západ slunce máte všude davy a tady prostě nebyl živáčka, se nepotkal. Jenom příroda, ticho. Já bych byl taky lenivý si přistat, proto jsem radši nešel ani spát. Měl jsem 3 kafe, Red Bull, ale stálo to za to. Ještě než se mi vybije mobil, tak taková myšlenka. Nechci znít jak nějaký motivační šášula, ale myslím si, že po tom, co jsem zůstal sám s 2 dětma a zkrachovala mi firma a znova se stavím na nohy a nezdávám to, takže mám drobec co říct, jako o to, nebo aspoň mám nějakou myšlenku a to můžu ji zkusit předat dál. Jo, není to, že bych četl jenom moudrý knížky a snažil se někomu radit, jak má žít nebo nemá.
skutečný růst není v tom, že budeš čekat, až bude všechno dokonale připravené, ale v tom udělat ten první krok z té komfortní zóny a vykročit a nekoukat na to, jestli se ti bude někdo smát, že točíš na internet, nebo jestli ti bude někdo říkat, že nezvládneš podnikat, nebo že investicema nezbohatneš, nebo že neujdeš, já nevím, 50 kilometrů, jo. Neujdeš hned 50 kilometrů, musíš trénovat. Ale to je právě ten efekt té sněhové koule, že jo. Jeden měsíc ujdeš 10, pak budeš dobře trénovanější, ujdeš 20, no a nakonec se dostaneš takhle postupně na těch 50 kilometrů. Ale nemůžeš chtít, že jednou půjdeš do fitka a bude z tebe stelon, že jo. Vlastně efekt sněhové koule, když si to tak vemeš, jo. Když se za rok podíváš, kde jsi byl a kde jsi po roce, nebo nemůžeš počítat s tím, že si uděláš živnostenský list a za 2 dny jsi milionář, jo. Nebo že koupíš akci a za týden už seš rentier, to prostě takhle nefunguje. Musíš opravdu pomalu a po malých kručkách. Něco opravdu chceš dosáhnout a budeš proto dělat 150%, tak dřív nebo později se tam prostě dostaneš, jo. A několikrát spadneš na hubu a několikrát staneš, ale musíš prostě se oklepat a jít zase dál. Já už jsem v autě, mám mobil na nabíječce a budu rád, když mi do komentáře napíšeš, jestli máš radši západy slunce nebo východy a popřípadně, jak ty to máš se svojí komfortní zónou. Tak se měj a pít.